Ve Františkových lázních není živo jen o hlavní lázeňské sezóně. Přesvědčit se o to mohli hosté i v letošním vánočním čase. Bohatý kulturní program nabídl hned několik příjemných večerů, a tak si je pojďme jednotlivě připomenout. Pražské komorní trio. Soubor, který vznikl v roce 2004, měl i ve Františkových lázních základní nástrojové obsazení a tím bylo trio nástrojů klarinetu, violončela a klavíru. V obsazení Robert Pacourek, klarinet, a umělecký vedoucí souboru Tomáš Strašil, violončelo, a Michal Rezek, klavír. Nevšední program přišel i na Štědrý den. To si lázně připravili pro zájemce vánoční prohlídku. Pro nás to jméno Goethe stále zní krásně, takže dům, který si nechal původně postavit magistrátní rada Leopold von Osmitz, prodal je hrabě Dětce Věcovi a pak se dá. V těchto místech představil v roce 1882 Gustav Wiedermann stáč. Hosté se tak mohli s průvodcem projít po nádherně vyzdobeném městě a na závěr si za zvuku koled vychutnali před neorenesanční budovou císařských lázní svařené víno. Duo La Note, to je kombinace skladeb pro flétnu a klavír. Na první svátek vánoční světem vánoční flétnové poezie provedly návštěvníky flétnistka Jana Juričová, absolventka Akademie muzických umění v Praze, a pianistka Lucie Marková, která například účinkuje i v Západočeském divadle v Chebu. Folklorní soubor Jara si připravil svůj vánoční koncert ve Františkových lázních a na svatého Štěpána. Muzika Jara dnes patří k předním interpretům českého a moravského folkloru a téměř všichni členové kapely jsou profesionálové, kteří působí v předních českých orchestrech nebo vyučují instrumentální hru v uměleckých školách. Folkloru se návštěvníci přesunuli následující den do světa šanzonu. Tento francouzský poklad mohli objevit díky společnosti dvou dam, které studovaly hudbu v zemi galského kohouta. A to sopranistkou Svatavou Luhanovou a pianistkou Martinou Mudrovou. Obě dnes působí jako profesorky na konzervatoři v Plzni. Trochu tepla z jihu, i když ho letošní Vánoce bylo dost, přinesl do císařských lázní večer argentinského tanga. A to díky souboru Tango Argentino v obsazení bandoneonu a kytary.
Soubor doprovodil taneční pár školy Buenos Aires Tango Jaroslav Tůma a Mariana Arzumanová. Přípitek již před Silvestrem? Ano, ve Františkových lázních si ho vzal na starosti Johannes Strauss. V programu tohoto večera zazněly operetní árie Johanna Strause mladšího a jeho souputníků. Prosincový program vyvrcholil Silvestrem ve Františkových lázních. Kasino, kouzla, tanec, zpěv i další bohatý program byl připraven ve většině lázeňských hotelů. Konec roku ve Františkových lázních tak byl ve znamení vydatného kulturního programu a nezbývá tak popřát, aby ten nadcházející rok, rok 2016, byl stejně bohatý jako ten uplynulý. Nabídku lázeňských pobytů i kulturního využití naleznete na stránkách www.františkovylázně.cz.